ti napadlo dělat země hodináře? Zachránit tradici? To je úkol prvorozených. Mráčkovo zlatnictví a hodinářství, jedno s druhým, prosím, vybírat a dělit nelze. Ale buď ráda, ve zlatotepectví si umělec a na hodinky máme zaplať pán Bůh opravdové hodináře. Budeš jednou holka bohatá. Ty taky. Myslíš? To je přece jasné. Ty budeš fotografovat a retušovat, reze kolorovat a omlazovat a budou z toho prýma portrétní podniky. Ty had. Pořádku, mistře. O, ano, mistře. Kladívko, mistře. Děkuji, mistře. Prosím, mistře. Odevzdat, mistře. A tak, mistře. Štapličky. Děkuji. Strázičko. Děkuju. Prosím. Vernisáž je zahájena. Pane Bože, to je krása. Ta podoba, šaty, oči a ta duše. To je opravdu umění. Tak je milostivá spokojená. Spokojená, mistře, to je málo. Jsem nadšená, opravdu nadšená, mistře. Dali jste si záležet, mládenci, poplatek přinesu dnes. Tak mi zase půjdeme, milostivá paní, uctivá poklona. Mistře, děkuji vám ještě jednou a to víte, že vás doporučím. Milostivá. Poklona, pane domácí. Nashledanou, pánové. Děkujeme za přízeň. Ruku líbám. Ano. Víš, Josefe, že to za ty 2000 ani nebylo tak drahé. Ne, abys každému vykládala, jak lacino jsme to pořídili. To byla cena jenom pro nás. Ti klidně říkej, že to stálo 15 000. Ty máš, Josefe, někdy docela dobré nápady. Víš, Betinko, jak se ti to líbí? Jen koukám. Ani před 20 lety si takhle nevypadala. No, to je přece umělecké pojetí. Dej se malovat taky a nebude ti to líp. Prosím tě, v mém věku. Ale mohla bych dát malovat děvčata, ať jednou vidí, jak vypadala, když jim bylo 18. Jen promluvit. Čistě jen promluvit. Co říkáš, Josef? Já radši ne, prosím. Kolik to stálo doopravdy, Josefe, to víš, já nejsem Filomena. No to by ušlo. Měli jsme to máti přece jen přiznat, že se s kluky už známe. Úžasně diplomatické. Zmalování nebude nic a za minulost nás máti přerazí. Já se hrozně těším. Ještě nikdy jsem nebyla v ateliéru. Ale máti přece jen... Nevědomost hříchu nečiní. Máti za to nemůže. Ostatně neboj se. Koukne dvakrát kolem a bude vidět své. A je to vlastně ohromně pikantní, že nás dovede sama do té jámy lvové.